Ahoj, já jsem Ksero, je tady další pondělí a to znamená opět nejlepší divácký replay týdne za předchozí týden. Jdeme na to. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska budeme mít tu čest podívat se na Lopata. Uh, vy, co se pohybujete na mém Discordu, tak pravděpodobně víte, o koho jde. Uh, Lopat mi poslal opravdu velmi zajímavou bitvu se 113. Uh, jedná se o bitvu z rankedů, zhodnocených. A přemýšlím, jestli jsem někdy viděl víc damage v rankedech. Uh, je to se 113 čínskou desítkou heavenou, která je extrémně dobrá. Já uh, jí moc nehraju, protože... Takhle, 113 má skvělou maximálku, ale šíleně špatnou obratnost, to znamená otáčení a celkově já nějak ani nevím proč ten stroj moc nehraju, ale je to extrémně zábavný tank, který kombinuje výborný armor, uh, na hevinu skvělou maximálku, prostě maximálka 50 je strašně silná a hlavně máte obrovský DPM. -ko. Uh, spolu s EVB, předtím než Fábo dostal nerf, tak to byly dvě uh, nejvíc DPM heviny z desítek, No, a tadyhle v téhle bitvě opat nám krásně ukáže, jak utiliznout všechny silné stránky v 113. Zároveň dopředu upozorním, že to bude farma jako debil. Pak asi jsem nikdy nevěděl větší farmu na rankedech, jak jsem upozorňoval na začátku. Na druhou stranu. To je taky tak nějak důvod, proč vám tu bitvu ukazuju, protože na rankedech většinou hrajou lidi už trochu mozkem a minimálně uh, na rankedech je větší koncentrace lepších hráčů, aspoň uh, třeba kolem platiny, uh, DIA. Minimálně rozhodně je tam jako lepší hráčský průměr nebo silnější hráčský průměr než na publiku. No a uh, Lopa, co tady v podstatě udělal? Využil maximálku, aby se dostal sem do pozice, využil armor, aby obancoval úplně všechno, co do něj střílelo, zatím. Je furt full HP a nabounceval 1500 a teďka tady točí to DPMko. Uh, 74 reload, 113 má 420 alfu na uh, APCRku, 370 alfu na HEATu, který mají moc pěknou pene 335. Takže vidíte, že prostě bez, bez problému, bez problému. Uh, páře tu s to v vedle dělá, no a ten ten enemy team furt jako prostě nic nedělá, ten lopatu v tým nic nedělá, když se podíváme, nepodíváme, protože zrovna zoomnul, až odzoomne, tak se podíváme trošičku, ať máme ten map Everness, tady zabíká pezetko. Lopatův v tým za prvý postrácel všechny hábka, takže hrajou extrémně pasivně. Enemy team, nevím, ta estovka. za chviličku uvidíte, co bude dělat, přijdeme, že ta estovka buď fakt hraje nohama, nebo nějakým hlasovým ovládáním, že třeba, nevím, nemá ani jednu ruku, nebo prostě trolil. Ale uh, ten enemy team taky absolutně nic nedělá. E5 bamsla lopata, Zovka absolutně neřeší, že jí lopat už sebral 2000 hápek do boku, opět mu tam píkla tím bokem. No a díky tomu, že má prostě lopat obrovský DPM, tak tady pořád je schopný farmit. Ta bitva z nějaký důvodu je pořád vyrovnaná, vždycky když padne kill na jedné straně, padne kill i na druhé straně a lopat je pořád full HP. A teď se spodla tady vpravo ještě v HP Dead Star. To je jako naprostý sen. Uh, on hlavně tím, že má teďka nejvíc HPček z bitvy, tak si může celou bitvu diktovat. On může čekat, on může do jistý míry rašovat, může se nechat trefit od stáry, od té s úplně bez problémů. Tady krásná rána, krásný snipe, kopulky té E5, to je další silná stránka té 113. A to, že uh, to dělo, na to, že to je 122 mm kaliber, nepletuli se, tak a když doměříte, tak jste fakt přesný. Tady ta jestovka teda proměnila první ránu, Lopa lopat teda přišel o první hábka. velký roll přes 700. Každopádně, proto držel full hápka, jedna rána vůbec nevadí. Tadyhle krteček, samozřejmě RNG rozhodlo, že tady ta rána nevíde. RNG to vrátilo hnedka tady tou ranou od té stovky. pára, byla předmířená, ale fakt 100, 113 má velmi silný uh, armor. Na té věži zepředu potřebujete silně přes 320 mm pene. Tak, a teďka se ta stára rozila. Estovka mysnula, což bylo extrémně důležité, protože co se teďka klidně mohlo stát? Mo lopat mohl dostat ránu od toho e -kilča. Stára mohla buď si hýrout APčkem nebo probít hash. Co se stane? Tohle to pravděpodobně nebyl hash. Já si nejsem jistý. Podle mě to byl extrémní low roll AP. Kdyby to byl hash, tak je slyšet trošičku jiný zvukový, zvukový efekt. Každopádně uh, Lopatra tady dostává ránu, ale tím, že dostal jako velmi nízký roll, tak uh, stále bude schopný tu stáru vyfarmit. Tady jsem si myslel, že tu stáru zramuje tím ramem a já vám říkám, že ta stára měla třeba sekundu do reloadu. Protože Lopat do ní tři rány. A ta stára už měla podle mě skoro nabito a další ránu by už pravděpodobně umřel. Naštěstí neumřel, touhletou dobou už má 2 kily, 8100 damage, 2900 nabouncováno. A herec v té jako tady už úplně jasný, že lopata nezabije. Kdyby dal vykřičník, tak lopatovi by 76 HP. Musel by dát vykřičník, zápal, tady co to bylo, prostě sovka otočila víc do skály a poslala to prostě do skály, to byl prostě troll, nebo já nevím. Poslední ráno tady ještě RNG řeklo, že ne. Naštěstí, díky tomu uh, super rychlému reloadu, stihl ten kill vyžrat. Takže třetí kill, 8580 damage, 2900 na A naprosto, naprosto ukázková farma. Jako tohle to byl fakt farming simulátor, jako blázn. Já se omlouvám, že se furt sám na nos, ale já bohužel trpím na alergie a mám teď aktuálně otevřené okno a hitlo mě to bohužel do toho videíka, takže za to se omlouvám. Bylo to samozřejmě Mko byl to high caliber, uh, lopaty v platině, takže 50. 50 bodů za takovouhle bitvu bych čekal, že dostane asi víc možná, nevím, a celkově ten, ten ranking systém v těch rankerech je zvláštní. Může se stát, že teoreticky, kdyby tu bitvu prohrál s, s takovýhle tak by měl třeba o 20-30 bodů víc. Když se podíváme na týmovou tabulku, i když jo, v porovnání s tím, s tím jeho týmem, tak šel, tak šel fakt hodně nahoru. Takže opravdu hezká bitva. Já si myslím, že fakt to je největší damage v rankedech, který jsem kdy viděl. A já Lopatovi moc krát děkuji za submit tady té bitvy. Uh, doufám, že bude jako divácky zajímavá. Jako minimálně taková, taková fajnovka. Farmička nikdy neuškodí. Pokud máte i vy nějaký opravdu extrémně dobrý replay nebo fakt dobrou bitvu, nějakou vaší životku, tak mi pošlete replay buď mě na Discord do PMK a nebo do roomky replaye, můj Discord server naleznete v popisu, určitě joinete. Mimo jiný, dejte taky follow na Instagram, kde líkuju, jaký budou videa a streamy. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud jo, nezapomeňte hodit palec nahoru, nezapomeňte zazvonit, ať vám nevíknou další videa a streamy. No a my si vidíme u nějak, právě nějakého dalšího videa nebo streamu. Díky moc za koukání a mějte se. Zatím ahoj.